Sestro, sestro, prosím vás, objednejte mi sem nějakého chiropraktika nebo masérku, mě se sekla záda. Okamžitě mi sem pošlete někoho, ano? Díky, díky. Jo, sekl jsem to. Dobře, teď ještě, prosím, dveře, dveře. Hodně vás to bolí. Já se nemůžu vůbec hnout. Já jsem se... Masérka. No to je dobře, to doufám. Já jsem se chtěl dostat na to, ale nějak se mi to nepodařilo. Jo, tak já vám pomůžu. Jo, to možná. Ah, počkej.